Ahoj všichni, dnes mám pro vás takovou speciální nabídku. Pokud byste měli zájem zapojit se do slosování o pletené výrobky, které mi zůstaly z mých komentovaných videonávodů, máte nyní příležitost. Každý měsíc nebo podle potřeby budu pořádat losování, kde můžete vyhrát nějaký z mých ručně pletených výrobků. Termín losování a podrobnosti o konkrétních předmětech, které budou v nabídce, vždy zveřejním v sekci Komunita zde na mém YouTube kanále. Takže sledujte novinky, ať vám nic neunikne. Pokud máte o účast zájem, stačí poslat své kontaktní údaje na uvedenou e-mailovou adresu, kterou najdete na fotografii losovaného výrobku. Tento e-mail bude uveden vždy u konkrétního příspěvku s předmětem losování. Těším se na vaše zprávy a přeji vám hodně štěstí při losování. Nezapomeňte také sdílet tento kanál s přáteli, kteří by mohli mít o pletení zájem.